Ahoj. Na základě minulého videa, ve kterém jsem vám ukazovala, jak si nahrát tréninky do hodinek, jsem dostala spoustu dotazů, jestli bych vám mohla ukázat i, jak nahrát trasu do hodinek. Jsou dvě možnosti nebo dvě varianty. Buď už trasu máte naplánovanou, stejně jako já zde, anebo si trasu naplánujete. A ve chvíli, kdy máte naplánovanou trasu, tak tady máte po pravé straně, tak máte sloupeček, ve kterém scrollujete dolů a trasu si vyexportujete. Zde zvolíte GPX a trasa se vám vyexportuje do stažených. Potom překliknete do aplikace, vyberete v levém sloupci trénink a trasy a vyskočí na vás tady ta tabulka, ve které vyberete importovat. Dáte procházet a najdete vámi vyexportovaný soubor GPX a dáte otevřít. A začít. Tady vyberete možnost podle toho, jak jste si trasu naplánovali a samozřejmě máme naplánovaný běh a dáme pokračovat. Zde znova je dobré uvádět název, abyste potom v hodinkách věděli, o jakou trasu jde. A já jsem tady nahrála trasu v Nízkém Jeseníku, přehrada Slezská Harta. Dám uložit a potom už se přesuneme znova do naší aplikace na telefonu. No a v telefonu už je to zase stejně jednoduchý jako minule. Dáme aplikaci Connect. Zde zvolíme tři tečky. Tady zvolíme trénink. Najedeme na trasy. Zvolíme tu trasu, kterou chceme přehodit do hodinek. Tak, v pravém rohu klepneme na tři tečky. Odesla do zařízení. Ano, Fénix. Tak, je čas vyběhnout. Znovu půjdeme do hlavního menu. Tak, a tady už se nám to synchronizuje. A po synchronizaci najdeme opět hodinkách. No a teď už je to na hodinkách hrozně jednoduchý. Zvolím aktivitu. Běh. Tak, zmáčknu prostřední tlačítko. Najdu navigaci. Zvolím trasy. Zvolím trasu, kterou jsem si tam nahrál, kterou potřebuju. U nás to byla přehrada Slezská Harta a dám spustit trasu. No až se mi trasa načte, což trvá opravdu jenom chvilinku, tak už pak stačí jenom spustit a užít si běh. No tak jo, tak ať vám to zase běhá.